Čau lidi, vítám vás u svého dalšího videa ze hry NHL, ve kterém se tentokrát podíváme na útočníka, protože útočník vás v této sezóně relativně dost baví, mě taky baví, protože tady se nám alespoň částečně daří, ne jako za našeho golmana. Každopádně ještě předtím, než se pustíme tady do zápasu s Buffalem, nebo spíše když se nám tady bude načítat zápas s Buffalem, tak by vás chtěl upozornit, že dneska 14.11. bude stream a bude možná o něco delší, než bývají normální streamy. Začneme kolem 5. hodiny večerní, takže pokud budete mít kolem 5. večerní čas, tak doražte na můj Twitch kanál. No a tam si společně užijeme možná i NHL-ko, protože NHL-ko jsem teďka relativně dlouhou dobu nehrál, především tedy Hockey Ultimate Team, takže možná na něj se právě večer podíváme. Možná se podíváme i na nějakou jinou hru, ale prostě si užijeme společných několik hodin na streamu, takže budu rád, pokud dorazíte. Teďka ty streamy zase úplně nestíhám, protože bylo mistrovství České republiky v počítači v hrách a spousta dalších akcí, ale věřím tomu, že teďka ještě do konce roku, tak se snad udělá čas, řekněme minimálně vždycky jednou, dvakrát týdně a tím pádem si to ještě tak nějak společně užijeme, takže tenhle týden to bude jenom dneska, ale o to víc doufám, že si to užijete i vy. Takže pokud budete mít čas, tak doražte klidně i později než 5, protože prostě budeme hrát relativně dlouhou dobu. No a budeme doufat, že se nám podaří nějaký ten zápas případně i na streamu uhrát. Ale teď už tady zpátky do videa, nebo spíše zpátky do zápasu proti Buffalo, protože Buffalo je v naší divizi, je na druhém místě, má o něco málo lepší statistiky než my a tím pádem si myslím, že tady ten zápas bude docela zajímavý. Po necelých 2 minutách, skoro 1-1, my jsme se nedostali zatím ještě ani na led, ale góly už nějaký padly, každopádně doufejme, že i my se nějakým způsobem prosadíme a bude to fajn, protože bychom si potřebovali dát nějaký ten gól. To je škoda, že nevystřelil netka z první teda, jakože asi jsem mu to poslal nějak špatně, protože si myslím, že tam ten moment byl na to určitě, aby si ten hráč to klidně rozebral a zkusil to hnedka tak nějak z první. To se nakonec nestalo, naopak Price teďka musel zasahovat. No a pokud jste si mohli všimnout, tak Price nemá zatím moc odehraných zápasů. Nejsem si úplně jistý, jestli byl zraněný nebo něco podobného. Každopádně do konce sezóny nám už bývá méně než 20 zápasů. Tím pádem opravdu ty body už jsou v tuhle chvíli strašně potřeba. A já fakt doufám, že se do playoff dostaneme. Klidně i za 4. místa, ale hlavně, aby jsme se tam dostali. Tohle byla taky nahrávka tak nějak strašně do prostoru, kde byli i soupeři, ale tak zkusili. Naši hráči to tak nějak zkusili, no ale jak to vypadá jednoduše, no. Těžko říct, jestli tam jsem měl zkoušet ještě tu hokejku, jakoby mu vypichovat zadu já. Já se to bojím, že ho samozřejmě dělat, protože v ten moment je strašně velká pravděpodobnost, že ho podrazíte. Takže jsem to chtěl nechat spíše na obránce, který jsem tak nějak trošku doufal, že povyjede. Tak se ale nestalo, takže pro nás minusový bod a hlavně samozřejmě se dostáváme do situace, ve které bohužel prohráváme. Teď teda mě trošku překvapuje, že trenér chce hnedka po buli střídat. To nám teda měl střídat hnedka potom, podle mě, potom co jsme dostali góla, ale dobře. Poslechneme a půjdeme si tady teďka v tuhle chvíli sednout na střídačku a na led se samozřejmě ještě nějaký moment dostaneme. V současné chvíli hrajeme ve druhé útočné formaci, mně přijde, že mě tady ten trenér strašně jakoby čachruje. Jakože chvilku jsem v první, chvilku jsem ve druhé, párkrát už jsem byl i ve třetí, přestože jsem třeba i zápas předtím dával nějaký bod a vyhráli jsme ten zápas. Tak prostě ten trenér to hraje tak nějak zvláštně, ale mě to nevadí. Asi já jakoby jsem se zatím jako tady nenašel žádný styl hry, že bych tady to zkoušel hrát furt stejně s nějakýma svýma spoluhráčima, takže to mi asi zase tolik nevadí. Co mě teďka vadí, tak to je to, že prostě nahráváme soupeřům. Opou jsou tady mohl teďka dát hezkýho góla. Naštěstí mu to teda nevyšlo, ale takhle ne. Takhle jim dáváme opravdu strašně moc prostoru, který jakoby si oni nezaslouží, nebo nezaslouží. A to je škoda. Tam už jsem zkoušel právě přes ten beton to tak nějak nahrávat tomu svému spoluhráči, tak aby se k tomu ideálně dostal. To se nakonec úplně nepodařilo, nebo spíše podařilo, ale neskončilo to gólem. Zase se měli střídat. No a ten Corey Price zatím není úplně teda jakoby jistý na těch zákrocích, nebo aspoň to tak přijde, že by to mohlo být o něco lepší. Tak já už půjdu se střídat, když mám prostor. No a zatím je to docela atraktivní hokej, hodně nahoru dolů, teď jsme tady samozřejmě udělali jednu tu chybku, jak jsme šli už hodně za tu bránu, snažili jsme se pomoct obraně, to bychom samozřejmě dělat neměli. No a prohráváme 3-1. Dobře no, a dokonce ještě teďka hrajeme oslabení, což taky samozřejmě tomu nepomůže. Takže pane, to oslabení už je relativně krátký, takže doufejme, že tady tohleto oslabení zvládneme. Hezky, teďka si na něj tam dobře vykročil, jeden z těch našich hráčů. Poslední 10 sekund, tady už se opravdu snad nic nestane. Tím pádem tady už by to snad mohlo skončit tak nějak dobře. Opousuje zase u kotouče, na toho si musíme dát pozor, to je jedna teďka z tuhle chvíli z velkých hvězd v tom týmu. A tohle byl faul? Nebo tohle jenom offside? OK, mně přišlo, že teda toho našeho hráče tam docela sejmul. Ale dobře no, tak
Dobře, no, tak to nebyl faul. To mi teda přišlo, že jak vyjel z té trestné, tak jsem takhle hnedka zabrávoral v tom souboji, ale možná to bylo čistý. Já to samozřejmě tak dobře neviděl. Každopádně Buffalo teďka začalo dobře, jakožto favorit na domácím ledě, tak si získali náskok už 2 gólů. Ach jo, to jsem trošku doufal, že to projde. To by mohla být hezká střela právě za tím hráčem, o to jsem se také snažil, ale bohužel to pro tentokrát nevyšlo. Nestrácej ten kotouč! To je strašná škoda, tam jako chápu, bylo to souboj jeden proti dvou, takže prostě tam ten kotouč vyhrát z toho obranného pásma bylo těžký, ale tyjo, tady tyhle ty propady, to se dít nesmí, to jsou opravdu ty momenty, ve kterých potom se můžeme dostat velice rychle do nějakých dalších problémů. Markström si to hezky podržel, takže zatím pustil pouze jeden gól a to bylo hned na začátku té třetiny, jinak od té doby chytá velice slušně. A díky tomu samozřejmě Buffalo si drží velice ten pěkný dvougólový náskok a ten si podrží do konce první třetiny, no. Máme co zlepšovat do druhé třetiny. Myslím, že teďka jsme tam měli dokonce přesilovku, tak doufejme, že nás třeba netka na začátku té druhé třetiny trenér nasadí, aby jsme si zahráli tuhle tu přesilovku a vypadá to, že jo. Takže to je samozřejmě pozitivní. Nejsem si úplně jistý, jak dlouhá ta přesilovka ještě je, ale věřím tomu, že se ji pokusíme nějakým způsobem využít. No je to 30 sekund, takže to opravdu není úplně moc času, takže uvidíme, jak to vyjde. Já jsem tam teďka zkoušel ještě na toho dalšího hráče, aby to zkusil z první. To nakonec nevyšlo, abych to měl na backend. Já v ten moment jsem samozřejmě neměl moc co vymýšlet. Tam jako si myslím, že jsem to asi zahrál v tenhle ten moment dobře. Ale kdyby to skončilo golem, tak by to bylo ještě lepší, protože si myslím, že ty naše přesilovky jsou relativně fajn. Jakože myslím si, že máme docela vysoký číslo úspěšnosti přesilovek. A přestože tentokrát se nám to číslo asi sníží, tak si stále myslím, že naše přesilovky nejsou, ale vůbec špatný. Takže doufejme, že tomu tak bude i nadále a že se tady ještě dostaneme nějaký ten prostor. Takže se dostaneme k nějakému tomu gólovému přínosu. To je přesně ono. Jdu ven. Natáhl jsem tam hokejku, zkoušel jsem mu to jenom rychlosti vypíchnout, doufal jsem, že kdybych mu to vypíchl, takže půjdu do nějakého zajímavého breaku. Nestalo se ani jedno z toho, bohužel jsme šli dokonce do oslabení 5 proti 3. A to oslabení stále bude trvat a bude trvat ještě 49 sekund, takže to předpokládám, že jako mě jenom asi upozorí na to, podívej se na to, už jste tam dva na té trestné. A čas se neposunul, budu se stále koukat na to bully. Proč? Tam je jako 49 sekund, to znamená, že já ještě nepůjdu ven z té trestné lavice. Aha, tak zajímavý. To bylo zajímavý, tam jako by bylo vidět ten čas 17.03 a 49 sekund do konce toho oslabení a přesto jsem jako už teda šel ven, což jsem samozřejmě rád, ale tohle bylo hodně zvláštní. Tak pryč s tím. Aspoň do třetího pásma. Jsem na tom neměl úplně čas na to, abych to nějak jakoby smysluplně nic vyhodil, ale nějaké ty sekundy jsem jim tam samozřejmě teďka v tuhle chvíli ukrojil. No a to je přesně to, tady taky to měl zkusit jenom prostě jakkoliv vyhodit. On se pokusil o to tam jako to vystřelit a jak to dopadlo. Zkoušel jsem to na druhou stranu, jenom tak v rychlosti, kdyby náhodou to vyšlo, ale nevyšlo. A tak dobrý, zautočili jsme jim v oslabení. Jakoby Buffalo mělo dvě přestřelovky v rámci prvních 4 minut, což je prostě strašně moc a nemělo by se to dít. A zas jsem na ledě. To je nějaký rozbitý. Jakože já jsem teďka šel na střídačku a už jsem tam hnedka zpátky. Přitom nemám energii, nemám nic. A stejně bych tady teďka v tuhle chvíli měl něco vymýšlet. To je zvláštní. To je nějaký zvláštní. A jako trenér nechce, abych střídal, tak já nevím. Já doufám, že teďka jako mě vystřídá. No vystřídá, protože tak ty vole. Je to nějaký divný, teďka je to nějaký rozbitý trošku ta hra, protože opravdu jsem teďka naskakoval na tenhle strašně zvláštně, jak kdyby trenér tak nějak jako nevěděl, jestli jsem ve druhé, ve třetí formaci a prostě se snažil. Každopádně, co je zase špatný, tak to je to, že máme další oslabení. My se teda na to oslabení jakoby dostáváme až v podstatě v závěru, ale není to úplně fajn. Pojď! Zase jsme zautočili tady v oslabení, což je super, ale já bych radši hrál ty přesilovky než oslabení. To si myslím, že pro nás by bylo přece jenom lepší, protože
Takhle se to tady párkrát pánové nahrajou a Patrik Laine, který on neobléká dres Winnipegu, ale v tomhletom případě dres Buffalo, tak dává svůj 39. gol v sezóně a Buffalo jde do náskoku už 3 gólů v polovině zápasu. Jako zaslouženě, jako co na to mám říct lidi, prostě když jim necháte ty vole kolik, 5 přesilovek, z toho 3 teďka v rámci prostě 12 minut, tak je to prostě moc, že jo, takže v tenhle ten moment chápu, že si můžou vyskakovat a že si užívají tady tenhle ten zápas, když mají tolik přesilovek. Bohužel okamžitě jsme přišli o kotouč na modré čáře, takže jsme se k ničemu nedostali. A jenom jsem zkoušel nahodit a jako neměl jsem moc prostoru, neměl jsem úplně kam nahrát, takže jsem to zkoušel aspoň jako na to bully, což ve finále vyšlo. Uvidíme, jestli to bude samozřejmě úspěšný bully, protože to je teďka to, co tam teď ten můj případný jakoby pokus bude hodnotit. Nakonec to vyšlo, což je dobře. Potom už jsme bohužel asi přišli o kotouč. No, bez střely, bez jakékoliv šance. Ty vole, to je škoda. Bez jakékoliv šance. Tady toho jsem ani nesejmul. A Price má důležitý zákrok. Tady si myslím, že kdyby to padlo ještě na těch 5-1, tak už ten zápas bude hodně řekněme, nahnutej. Takhle ještě ty 3 góly se samozřejmě dají dát, ale museli bychom si vytvořit nějaké šance. Mně přijde, že nemáme přesilovky, nemáme tolik ze hry. A světe, div se, Buffalo má další přesilovku. Tak jo, no, tak evidentně Montreal si řekl, ty vole, už máme 4. místo, což znamená, že už bychom se teoreticky mohli dostat do playoff, tak pojďme, budeme faulovat, ať to zase nemáme tak jednoduchý. Nebo nevím, jak bych to teďka v tuhle chvíli měl zhodnotit, protože tohle prostě není fajn. A to tady půjdu forčekovat, protože prostě už jsme se párkrát dostali do docela zajímavé šance i v tom oslabením, ale... Ale samozřejmě ta energie díky tomu strašně mě ubývá. No a tohle, mě mohlo teda nahrát rovnou, ale nevadí, tak já tam snad, ne, já už nemám energii na to, abych tam byl jako první, to je škoda. Jsem se úplně vyšťavil, že jo, takže teďka už tady budu trošku jako nahranej, no. Těžko říct, že jsem tam v ten moment měl být já, ale tohle nebylo dobrý. Minutka 34 před koncem druhé třetiny a Buffalo prostě tu druhou třetinu vládlo, tom jako, o tom žádná, tady prostě jako by Buffalo získalo všechno, co potřebovalo a dost mě zajímá to číslo těch přesilovek, jsou spíš naší strany oslabení, protože to bude, no. My jsme měli jednu přesilovku, oni měli 6, s tím, že jednu z těch 6 využili, což ve finále není zase tolik, ale prostě i to vám ukrojí relativně dost času z celkového toho času té třetiny, takže ve finále asi můžeme být i rádi, že máme 17 střel, já bych klidně řekl, že ten rozdíl bude ještě větší. Na druhou stranu nevíme, jak důležitý ty střely byly, protože já jsem to tam taky párkrát tak nějak na toho brankaře nahodil a tím Markström s tím neměl vůbec žádný problém, takže... Máme co zlepšit do třetí třetiny, pokud se chceme dostat nějakému tomu bodu z tohle zápasu, protože zatím to tak úplně nevypadá. Dobře, tak jedenáctka se tady v chvilku bude povídat skrze mantinely a teprve potom teda no, půjde. A tohle bylo offside, jo. To bylo zapískaný hodně pozdě teda, já už jsem tam dávno byl, takže jestli jsem to byl já, tak asi pardon, ale hodně zvláštní offside. Přišlo, že už tam teda ten hráč byl, ale... Asi jsem tu nohu přece jenom neudržel na té modré. Já jsem se o to ani nesnažil teda upřímně, já jsem prostě si myslel, že tam jakoby ten hráč už bude a tím pádem prostě jdu dál. Tohle mohla být gól tady. To by byl přesně takový ten gól, který by byl ještě mohl zažehnout nějakou tu šanci. Dobře. Trošku jsem se bál o foulík. Ale neprošla ta nahrávka. Zase by to mohla být zajímavá situace, ale tentokrát to nevyšlo vůbec. Weber. Kapitán. Ach jo, ty nahrávky. Nikomu nefungují, ani mě, ani mým spoluhráčům. Potom to vypadá tak, jak to vypadá. Ty vole! Ono nechá prostě dvakrát ještě vystřelit Eichla, to prostě nemůže. No, jako lidi... Možná jsem se to na začátku tohle videa zakřikl, jak jsem říkal, že se mi za Montreal ještě relativně daří proti Golmanovi, protože... Upřímně řečeno, žádná kreativa a celkově to prostě nesedí teďka vůbec.
Jim to vůbec našemu týmu nesedí, takže... No a když už máme nějakou střelu, tak Marks ten drží. To je podobná teďka, podobná střela, jak z té druhé strany dali Buffalo ten gól. Ale tady prostě musím uznat, že Marks ten drží většinu těch našich střel a tím pádem pokusů, který by mohli skončit případně gólem. Takže v tenhle ten moment se jim daří daleko víc, Line se teďka i dovolí takovouhle kličku. No a Price, propadlo mu to až mezi ty betony dolů, takže... On opravdu teďka v tuhle chvíli není asi úplně v klidu, ne úplně je spokojený s tím, jak teďka předvádí ty zákroky. Přece jenom už dostal 4 góly a prohráváme o 3, takže ve finále to jsou opravdu čísla, které ani toho brankaře nepotěší, nehledě na tom, jaký zákroky předvádí. Všechno mi zablokují. Asi moc očividný střely, ale na druhou stranu já se teďka nemůžu dovolit žádnou kličku, protože ti hráči jsou prostě proti mě stále ještě relativně silnější. Tady je škoda, že to nenahrál na 14, ta 14 mě to mohla až v útočním pásmu klidně poslat a bylo by to asi lepší. Nic takového se ale nestalo. Tu okéku jsem tam dával, ale bohužel... Oj. Tak dobrý, tak tohle ještě dopadlo dobře. Tady jsem čekal, že dostanu jenom strašnou bídu, jako u toho mantinelu, že mi tam úplně strašně rozbijou, ale že z toho bude faul, to jsem nečekal. Co je škoda, tak evidentně prostě na tu přesilovku nás teďka trenér moc neposílá, 20 sekund je prostě málo. To mě třeba mrzí, že prostě jako teďka v tenhle ten moment pro něj nejsem tak jako zajímavý, abych mu ještě tady ukrajil nějaký čas z přesilovky. A Marksen drží všechno. Fakt s tím nemá problém, ten Marksen s těma našima střelama. Tady tohle byla asi ne, už úplně překvapivá střela, přece jenom ta nahrávka byla asi očividná, že to zkusím před tu bránu. Ale i v těch přesilovkách máme prostě málo střel. Dvě střely za dvě přesilovky, nevím co se tady dělo, protože já jsem tady prostě jako na chvilku, řekněme v těch přesilovkách, ale... Hezky. My jsme dva srazili o kotouč, dostal tím pádem soupeř úplně jednoduše kotouč zpátky k sobě. No a vypadá to, že proti silnějšímu soupeři naší divizi neuspějeme. 10 minut do konce, jakože ještě ten čas nějaký je, teď už jenom 6 minut do konce. A my prostě ne dát nějakého dalšího góla. Těžko říct, jestli kdybychom teďka dali góla, tak to ještě zažehneme, ten obrat. Stále si myslím, že Buffalo prostě má více ze hry. A tohle prostě ty vole zezadu... Ach jo, nevím. Tady tohleto odebrání kotouče zezadu mě přijde takový zvláštní, jakože oni do mě nějakým způsobem najedou. A rozhodím je natolik, že prostě ten kotouč jde sám dopředu na jednu daleko větší rychlosti a já tam prostě stojím jak šáša. Ne, tam ten Marks nemá fakt tu lapačku už dneska rozchytanou, tady je vidět, že už se dostal do varu a že tady tyhle ty střely už neprojdou. Možná na začátku zápasu by mu něco takového prošlo, prostě těch střel dával relativně velký množství gólů, ale teď už ne. Tady se nám tady pánové trošku pozabíjeli navzájem. Takže v tenhle ten moment zase jsme ztratili kotouč, no a toho času už opravdu není moc. Nenahraje, tak ne. Já jsem teda fakt doufal, že mi bude nahrávat, jakože takovou tu malou před sebe, protože já bych tam měl potom v tu chvíli jakoby ten moment test na tu střelu úplně perfektní. Evidentně, ale si řekli, že ne. Pro, a teď mě, teď jsem nečekal vůbec tu nahrávku teda popravdě. To jsem, nečekal jsem, že by teďka mohli nahrávat. Ty vole, dobrej. Corey Price. To krásně. Už mám energii vůbec. To je jako na zranění tady tohle, abych teďka takhle hrál. To je škoda, tam jak jsem mu nehrál, tak už měl střílet, ne mě nahrávat ještě zpátky, tam podle mě, kdyby to hnedka vystřílel, tak z toho ještě ten gol mohl být, ale ve finále nezáleží na tom, prostě tenhle ten zápas jsme nezvládli vůbec, 4-1 jsme prohráli, naladě soupeře, a trošku se bojím, aby nám přesně tady tyhle ty body ještě nechyběly, protože nemáme to jistý a uvidíme, jak se to teďka ještě vyvrbí ten konec té sezóny, protože prostě upřímně řečeno si trošku myslím, že je velká škoda, že jsem prostě byl zraněný nějakou tu část té sezony, nějakých těch 20 zápasů, protože i kdybychom si 20 zápasů dostali třeba 20 bodů z celkových 40, tak by nám to strašně pomohlo, protože když se podíváme na tu naši divizi, tak my jsme na čtvrtém místě a
kdybychom měli 20 bodů navíc, což ze 40 zápasů, teda z 20 zápasů by mohlo být taková, jako řekněme, průměrný příděl, tak hnedka bum, bychom byli na prvním místě v naší divizi, což neříkám, že by se stalo, ale prostě mohli bychom to mít přece jenom o něco jistější. Takhle prostě stále bojujeme především s Floridou a naopak útočíme na Maple Leafs. No, ještě to bude zajímavý, Každopádně, bohužel tady proti Buffalo jsme tady ztratili tenhle ten zápas, další zápas nás čeká doma v Montrealu proti Nashvillu. Doufejme, že proti Nashvillu uspějeme a že Pantery porazíme a že si připíšeme důležité vítězství a nějaké ty body, protože já bych se strašně rád dostal do situace, ve které už budeme mít, řekněme, postup jistý a už budeme pouze tak nějak sbírat, řekněme, ty důležité bodíky na případný jakoby lepší postavení v tabulce, ale že nám tady to prostě se odkrtne a budeme vědět, že už to playoff máme zajištěné. No každopádně v základní části se ještě můžete určitě minimálně na jedno video těšit, než se do toho playoff možná, ne, možná ne, dostaneme. Ale na co vás chci ještě teda jednou upozornit, tak to je to, abyste nezapomněli na dnešní stream, takže 14.11. den, kdy tady tohleto video vyšlo, tak je také stream. Zhruba od 5 hodin, možná začneme trošku dřív, možná trošičku později, každopádně to dneska budeme táhnout asi relativně dlouho. Takže se mějte krásně, uvidíme se zase příště a do té doby, než bude stream, tak si pusťte nějaké další video, nebo si užívejte zbytek dopoledne, odpoledne, no asi spíš odpoledne a uvidíme se zase příště. Mějte se, guys, čau.